Tak my jsme se měli s velkým respektem, viděli jsme, v jaký formě Kladno hraje poslední zápasy a hrajou výborně, mají velice dobrý pohyb, napadají a to, takže jsme rádi, jak jsme to utkání odehráli, myslím, že jsme hráli velice zodpovědně od první do poslední minuty, hráli jsme trpělivě, počkali jsme si na naše šance a když soupeř měl nějakou šanci, tak to nebylo proto, že jsme mu jimi dali, ale že si ji vypracoval, takže u nás spokojenost, velice dobrý výkon golmana, podpořený tím zodpovědným výkonem hráčů před ním. Tak, já si myslím, že první třetina byla vyrovnaná, druhá třetina nás stála zápas, tam jsme byli nedůrazný v soubojích, nedůrazný v předbrankovém prostoru, Liberec nám odskočil, dostal se do vedení 3-1, ve třetí třetině jsme se s tím snažili ještě něco udělat, ale do nějakého souvislejšího tlaku jsme se nedostali, pár šancí jsme si tam vytvořili, ale nebylo to nic velkého a proto Liberec dneska bere 3 body.